Děkuji za slovo. Vážený pane ministře Vojtěchu, již 5 let je několik tisíc obyvatel bydlících v okolí autodromu Most vystaveno obrovské hlukové zátěži, která ničí jejich fyzické i psychické zdraví. Zkuste si sám některému z nich zatelefonovat ve všední den mezi 9. a 18. hodinou. Pravděpodobně se vám dostane možnosti vyslechnout si na vlastní uši to, s čím se musí místní obyvatelé dennodenně potýkat. Krajská hygienická správa opakovaně zjistila významné překročení zákonem povolené hranice hluku, přesto provozovatel závodiště od svého jednání neupustil. Proti vyměřené pokutě ve výši 250 tisíc korun se odvolává a celá věc se protahuje. Místní tak musí nadále snášet trýznění ze strany provozovatele sportoviště, který vůbec nedbá negativních důsledků svého jednání na jejich zdravotní a psychický stav. Zastání se jim bohužel nedostává ani od mosteckých zastupitelů ze sdružení Mostečané Mostu a Hnutí ANO, pro které pokračování spolupráce s autodromem zjevně důležitější než zdraví občanů či respektování zákona a městských vyhlášek. Vážený pane ministře, jsme svědky toho, že dochází ke zcela evidentnímu a soustavnému porušování zákona a ničení zdraví občanů. Chci se vás proto zeptat. Za prvé, konají dle vás příslušné úřady v zájmu obyvatel dostatečně iniciativně a rychle? Za druhé, co se v této věci vy sám chystáte podniknout? Předem vám děkuji za vaše odpovědi. Tak já vám děkuji. Poprosím pana ministra o odpověď a poprosím o klid v jednacím sále. Já vím, že máte někteří potřebu komentovat některé záležitosti, ale prosím je komentujte v předsálí, ne tady v jednacím sále. Vám děkuji, pane ministře, máte slovo. Děkuji za slovo, vážený pane předsedající, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážený pane poslanče, děkuji za tuto interpelaci. Je třeba připomenout, že autodrom Most byl vybudován v rámci rekultivace pozemků po hornické činnosti na přelomu 70. a 80. let. Současný vlastník začal s ekonomickým provozem autodromu, který je jeho intenzitou nesrovnatelný s dřívějším provozem. Okruh je pronajímán k privátním akcím, tréninkům a samozřejmě se díky tomu zvýšila intenzita pořádání sportovních podniků. Na okruhu je v podstatě každodenní provoz. V té historii v 90. letech byla vybudována protihluková stěna na západním okraji autodromu směrem k původní zástavbě. Od jeho vybudování nebyly tehdejší okresní hygienickou stanicí zaznamenání stížnosti na hluk a tudíž nebylo prováděno ani žádné měření hluku na základě stížností v té době. Přes nesouhlas krajské hygienické stanice Ústeckého kraje město Most ve svém územním plánu určilo pozemky v okolí autodromu jako vhodné pro obytnou výstavbu. To znamená, to je třeba se také uvědomit, kdo nese odpovědnost. Při další změně územního plánu v únoru 2017 město uvažuje s plochami v blízkém okolí autodromu jako s lokalitami určenými pro bydlení. I přesto, že v dokumentu je výslovně uvedeno, že se jedná o plochy zasažené hlukem z autodromu. První stížnost na hluk z provozu autodromu byla krajské hygienické stanici postoupena magistrátem města Mostu v květnu 2013. Měřením hluku byla zjištěna podlimitní hodnota akustického tlaku pro denní dobu 41,9 decibelů. Autodrom představuje stacionární zdroj hluku a hygienický limit je stanoven na 50 decibelů. Podněty na řešení hluku z provozu autodromu se začaly množit v roce 2015. Měřením hluku byla zjištěna nadlimitní hodnota akustického tlaku pro denní dobu, to je 67 decibelů a 56,9 decibelů. Na základě tohoto měření byla autodromu už uložena krajskou hygienickou stanicí pokuta 50 tisíc korun, která byla uhrazena. V roce 2016 byla měřením na stejných místech zjištěna nadlimitní hodnota akustického tlaku pro denní dobu, to je 60,7 decibelů a 58 decibelů. V tomto případě autodrom však využil všechna práva, která mu umožňuje právní systém České republiky, podal námitky proti protokolu změření a dále proti protokolu z kontroly a současně vznesl námitku pro podjatost kontrolující osoby a všech ostatních zaměstnanců územního pracoviště Most krajské hygienické stanice Ústeckého kraje. Obdobně postupoval i při zamítnutí žádosti o vydání časově omezeného povolení provozování zdroje hluku.
Nová žádost autodromu byla v srpnu 2019 krajskou hygienickou stanicí opět zamítnuta v srpnu 2019 a v současné době probíhá odvolací řízení. Krajská hygienická stanice jako orgán státní správy postupuje v souladu s právním řádem České republiky. Autodrom Most v tomto směru plně využívá veškeré možnosti, které mu právní řád České republiky umožňuje, jakými jsou například podávání rozporů, námitek, odvolání. I tyto skutečnosti napomáhají samozřejmě k tomu, že správní řízení neuměrně prodlužují a z pohledu okolních obyvatel je ta krajská hygienická stanice hodnocena jako nečinná. Ovšem je třeba skutečně brát v úvahu právní úpravu tak, jak je nastavena. Závěrem mi ovšem dovolte připomenout, a mluvil jsem o tom na začátku, že i přes nesouhlas krajské hygienické stanice Ústeckého kraje město Most považuje pozemky v okolí autodromu za vhodné pro obytnou výstavbu. Děkuji za pozornost. Děkuji. Poprosím, zeptám se, jestli je zájem o doplňující otázku. Ano, prosím, máte slovo. Děkuji za slovo. Má doplňující otázka bude velmi krátká. Jde jenom o to, když jste tady dlouho mluvil, já chápu, že ve věci pochybilo opakovaně i město historicky a taky jsem ty pochybení zmínil. Ale moje otázka teda je, pokud teda to jádro problému je v tom, že autodrom používá nějaké jako obstrukční taktiky v tom správním řízení, mě teda zajímalo, že když teda ten případ vedete v patrnosti, jestli jste nějak na vládě třeba probíral, jestli ta legislativní úprava toho správního řízení je teda v pořádku, jestli se nejedná o nějaký systematický problém, který třeba má i jinde v České republice paralely. Děkuji. Tak děkuji. Pan ministr má zájem o odpověď, takže odpoví. Prosím. Děkuji za slovo. Tak je to samozřejmě mimo mou kompetenci, určitě to můžeme probrat s paní ministryní spravedlnosti, ale tak je skutečně právní řád nastaven, dává možnost subjektům, aby se bránili a tato společnost těch možností využívá. Jednou pokutu zaplatila a poté zkrátka podává námitky a snaží se v tomto směru se bránit, protože si stojí za svým, že vlastně ta její činnost nikterak zákon neporušuje. Já jsem osobně i na tom autodromu se byl podívat, takže jsem to viděl. Samozřejmě ty argumenty jsou takové, že oni si chystají udělat i nějaké další protihlukové opatření, ale že se snaží, aby zkrátka nikterak nezasahovali do toho okolí. Ale jak říkám, my jako ministerstvo, respektive krajská hygienická stanice, učinila veškerá opatření, změřila hluk, konstatovala porušení zákona a v tomto směru probíhá odvolací řízení a já věřím tomu, že v nějaké dohledné době dojdeme k nějakému závěru. A pak samozřejmě třeba si uvědomit, že ještě existuje institut správní žaloby, který nemůžeme nikterak vymazat. To znamená, i když to správní řízení dojde do nějaké fáze, tak předpokládám, že ta firma podá správní žalobu a pak budeme muset čekat na rozhodnutí nezávislého soudu.